Krásný den, startuje Express Hradce Králové a dnes se budeme věnovat především fotbalovému stadionu, ale taky se podíváme na zrenovovanou lavičku Václava Havla. Jsem ráda, že se díváte. Lavička Václava Havla, kterou tvoří dvě křesla spojená s kulatým stolem, je nejen v Oxfordu, Tel Avivu nebo v Praze, ale znovu i v Hradci Králové. Po renovaci se vrátila na své místo před kavárnu městské knihovny. Oprava vyšla hradeckou radnici na 60 tisíc korun. Jednalo se o kompletní opravy po zasažení vandaly. Byli jsme nuceni vyměnit nějaké sedáky, kompletně natřít ty kovové části, plus samozřejmě dodat nějaké další věci, které byly nutné k tomu, aby ta lavička vypadala jako nová. Tak jsme tu lokalitu osadili i kamerovým systémem. Mně se to líbí. Není to nic, co by rušilo tady. A ráda si sem chodím sedat, protože dcera je tady zaměstnaná, takže chodím sem dost často. Je to taková připomínka Václava Havla, která vlastně je i v jiných zemích. My si odkazu Václava Havla nesmírně vážíme a tady ta lavička ten odkaz tak trochu ilustruje. Je to především záležitost dialogu a srdce, které na lavičce bývává umístěno, je zcela jasným symbolem. Dvě červená srdce a zelené ulity byly často terčem vandalů, proto budou na lavičku osazovány jen v době důležitých výročí. Lenka Hindráková, televize V1. Jak to na fotbalovém stadionu v tuto chvíli vypadá a co všechno je v plánu, nám řekne náměstek primátora Jiří Bláha. Pane náměstku, dobrý den. Dobrý den, paní redaktorko. Děkuju vám, že jste za námi dorazil přímo na fotbalový stadion, kde už začali úřadovat dělníci. Pojďme divákům říct, co přesně se tady v tuto chvíli děje. V jaké jsme fázi se stadionem? Já děkuji za pozvání. Jsem rád, že jsem se také mohl podívat, že už se tady skutečně něco děje. Stavební firma převzala staveniště, dodavatel, a připravuje si tedy staveniště k provádění stavby a zahájila lehké demoliční práce, které spočívají v demontáži sedaček a tak dále, což tady vidíte. Teď tedy došlo na sedačky, pomalu na tribuny. Pojďme říct, taková ta pověstná hradecká lízátka, jak to bude vypadat s nimi? Takže hradecká lízátka budou sejmuta ze své pozice, budou uložena na okraji staveniště, aby nepřekážela stavbě, a odborná firma provede diagnostiku, provede posouzení a doporučí, zda tedy lízátka pouze upravit pro potřeby další, nebo řekne, že jsou nepoužitelná, že je bude nutné nahradit. Já osobně se v této chvíli domnívám, že budou upravená, budou vrácena na své místo. Co dalšího se tady bude dít? Ono už se o fotbalovém stadionu mluvilo hodně, všichni asi víme, nicméně opakování je matka moudrosti. Pojďme říct, co tady přesně vznikne a pro koho. Tak vznikne tady multifunkční fotbalový stadion. Z názvu tedy vyplývá, že bude splňovat mnoho funkcí, nejen že se zde bude hrát fotbal. Naší představou je zejména pro mládež zajistit možnosti využití, což bude splňovat, řeknu, dvě další tělocvičny, atletická dráha, atletický ovál, nikoliv ale zevnitř, ale zvenku stadionu, přístupný veřejnosti. To znamená, já osobně se domnívám, že zde vznikne krásné místo pro hradečáky, aby mohli sportovat. Můžeme divákům říct, kde mají fotbalisti hradečtí teďka svoji domovinu, nebo jak to je? Tak domovinu jako sídlo klubu FC HKAS mají zatím v této východní tribuně, která tedy měla i v minulých projektech zůstat zachována pro potřeby tréninkového hřiště. Nicméně se ukazuje, že asi bude nutné ji zbořit. Bude se tady stavět úplně nová? Myslíte si, že se tím třeba prodlouží celá ta stavba, pokud na to vůbec dojde? Ne, v žádném případě není možné připustit, aby se stavba prodloužila, protože ten termín je smluvně dán. Je to o tom, že byl navržen multifunkční fotbalový stadion v tak, řeknu, krásné jaksi úrovni, že je možné, aby klub přesídlil tam, včetně nějakých dalších zázemí, jako je posilovna, šatny a tak dále. To znamená, v budoucnu by měl sídlit v tom multifunkčním fotbalovém stadionu. Město Hradec Králové investuje do stavby stadionu, jsou to 100 miliony korun. Nicméně to nejsou vaše jediné investice. Kam ještě ty peníze jdou, co se kde opravuje? Tak opravuje se v rámci technických služeb, údržba komunikací, chodníků a tak dále. To si myslím, že probíhá.
Na to jsem nezaznamenal žádné stížnosti, co se týče investic. Probíhá dokončení investice ulice Hlavní na Novém Hradci Králové, což je velká investice. Proběhne letos předání dokončení tělocvičné haly Pouchov, která je lehce před dokončením. Zahájíme výstavbu lávky přes Labe. Pane náměstku, já vám moc krát děkuju, že jste za náma přišel a děkuju za vaše odpovědi. Já vám děkuji, paní redaktorko, za pozvání. A rozhovorem už náš Express končí. Milí diváci, mějte se krásně a za týden se těším na viděnou.